Prosím tě, Salim Hebouse po utkání s Braníkem, jsou krásný rozhovory, co spolu děláme, to je pořád vítězní rozhovory a vždycky s nulou, tak kež by to ještě vydrželo díl. Dneska 7-0 s Braníkem, jak jsem říkal, pověs mi k tomu něco, Sali. Krutý výsledek pro soupeře. V 25. minutě to vypadalo všelijak, soupeř hrál dobře, my jsme se nějak do toho nemohli dostat, no pak ten fotbal je krásný, slepený dva góly a už je těžký pro soupeře otáčet utkání tady na našem hřišti a v tom našem rozpoložení, když máme vzadu železného Zekona, pan Schwarz nula, to prostě nevím, co k tomu říct. První poločas sbíral všechno, všechny balony, všechny centry, všechny nebezpečné situace. No a kluci mu pak pomohli v některých situacích. No. Pak samozřejmě ta penalta, to vlastně už byl gól v tom brance, takže krutá situace, jo, červená karta a pak druhý poločas, pak už se nám hrálo hodně líp, no, takže budeš 3-0, mohli jsme tam pustit všechny kluky z lavičky a docela se ukázali v dobrý světle. Kluci možná vstoupili do toho trošku volně a hned je vystrašila situace v začátku, kdy soupeř měl výhodu trestního kopu přímo na naší 16. To byl takový moment, který mohl být pro nás nepříjemný. No, měl jsem ty stejné myšlenky v ten moment, no, naštěstí tam byla teď netrefil to, ten kus bráníka, no, pojď pánu, že to takhle dopadlo a 7-0, tak budem slavit asi dneska. No, ale spokojenost, jako výsledek, hezký góly, měl jsem si v kabině legraci s Radimem Blažka, že jeho střely jsou uchvatný, že prostě mu to nelítá, no tak mě přesvědčil, že jsem neměl pravdu. No. Kdyby mě každý hráč takhle přesvědčil, tak budeme asi všichni nadšený, no, ale mu to vždycky takhle nevyjde. Čekali jsme, že sundáš dřív Pištu Pešíra jako obvykle, on tak ještě stále léčí svůj kotník, přesto se tam nechal až do poslední chvíle a on dal 4 góly. Neutíkejme se. Byli jsme domluvení, že si o to střídání řekne, neříkal si, ho se o to bavilo, tak jsem to nějak nechtěl dneska kazit. A myslím, že to nekazil ani on moc. Vyhlásil jsem ho nejlepším hráčem, tak dobrý, asi tak. Bylo to gala představení Tomáše Pešíra? Tak on mu to tam u doby posílal do prázdní brány, no, tak jako takovýhle góly bychom asi dali i my dva Tomáši, tyjo, ale on to samozřejmě umí, no, samozřejmě jako umí to a i Tomáš Poláček a ostatní kluci se k tomu připojili. Jo. Měli jsme tam samozřejmě v začátku právě to bylo volně tím, že nám chyběli nějaký hráči zase z minulého týdne, furt nás trošku zlobí ty zraněný, ale tak na to si stěžujou všichni trenéři v nižších soutěžích, že chybí hráči, dovolený, nemoce, zranění a tak dále. My si musíme nějakým způsobem všichni poradit, takže nemá smysl nad tím brečet a pracovat při tréninku, aby ty kluci, který máme v týmu, aby ty zraněný a ty, co chybí, nahradili. Jo. Takže možná naše šíře naší lavičky se asi v těch zápasech ukazuje. No. Salimku, děkujem. Ať se takhle daří i v dalších kolech. No, tak uvidíme příští týden hned na Zličíně. No. Snad nás někdo brzo nesundá z té rušky. Díky. Taky, ahoj, čau. Děkuju.